V pátek 13. března zamíří do kulturního domu v Dolním Benešově Leoš Mareš. Ten vystoupí v průběhu disco party, která začíná ve 20 hodin, se svojí DJ show Leoše Mareše. Po vystoupení budou mít lidé možnost také se s ním setkat, vyfotit se. Vstupenky jsou v předprodeji, samozřejmě zakoupíte v Tiketu v Kravaří, v Opavské Sluně, v kulturním domě Dolní Benešov nebo na www.ticketstream.cz a na všech jeho pobočkách. Jak jinak, těším se jako vždy.